Ale jako výraz jak dělala. Je, Maťo, hele. Tady je Vojta tady. Kamarád váš tam. Ale já traktoruje Vojta. Už nejde tam auto. Mě byl ten válec. Jo. Taky 25? Tak to je jasné. Včera je prekrásný. S Uranem Milovaná, tak má tady ta trasa rozebraného taky od celého Dobrá, ne? Říká, tak co? No, ještě ne. Tak tam další měsíci. Zase to vždycky jako zazněla práce. Tohle mělo boudu, ta 15 měla boudu. Nebyla plechová bouda na tom. Ono bylo 12 bez boudy. Tam je to tam svůj traktor, tajer. Ale buď člověk zachránil. 28, to asi se říká, nebo 5. Moje taky tu školu. Škola, kde můžeme hlasovat o nejpěknější auto. Nemáš taky traktor tady? Ne, jsme byli. My jsme jeli na Islandii. Každoročně. Málo proti ním, já jsem měl s tou hnědou 25, která tady stojí, já nevím, necelých 700 kilometrů, ale oni jeli až z Polska do Míševce, přespali u nás a jeli jsme zpátky do těch Vilkovic. Já nevím, jestli vám Ula nebo Martin něco chce říct. Ula, abyste věděli, Ula měla tam svůj traktor taky, Poršáka, Martin přijel Zetorem 25. Tematická ukázka 7745 s ruchadlem, jak vidíte, všechno funkční. Pěkně to klukům připravíme na ten fotbal.
zvořeme hřiště, ne, že vemete velký traktor a uděláte jako ten malý, jo? Tak oba... Tak jela na mě na inzerátu, tak jsem jí hned mazal do Prahy koupit. Aj, tak. Jenom to ovládání stál třeba. Lepší?